Tak ahoj, já vás zdravím u dnešního videa. Vyrazili jsme s kamarádem Honzou a s dcerou do lesa. Jdeme se podívat na kemp, jak to tam vypadá po tom větrném období, co tady bylo. Já trošku obávám, jestli nám tam něco nepopadalo na ten kemp. Že tady všude jsou stromy popadané. Je v hrozném stavu ten les. Nikdy to nebývávalo, že byly takovéhle větry a tak dlouho hlavně a tak často. No tak uvidíme, tak jestli chcete, tak pojďte dneska s náma. Tak zatím ahoj. Tak ahoj, už jsme dorazili na kemp. Všude kolem popadané stromy, ale naštěstí na kemp nic nespadlo. Takže drží. Můžete podívat, kde to tu popadané. Ale naštěstí všechno jenom kolem. Honzo, co to taháš? Potím. Aha, díku. No, tak my dáme na chvilku pauzu a pak začneme něco dělat. Tak zatím. Já si nedám nikdy pauzu. Dcera je velice akční. Tak přátelé, máme lavičku hotovou, není to žádné extra dílo, ale svůj účel to splní. Tak se podívejte, on zauží testuje. Ale jsme jenom tři hrubší kulaky, svazali je k sobě, jako nohy. No a na to jsme přivázali čtyři klady podelně. Lavička super, dá se aj přenášet. No a my si teď dáme něco k jídlu. Už máme hlad. Dneska budeme mít pergelt maďarský, ale doma už uvařený, ať ho tady jenom ohřejeme, jelikož je tady dost suchého dřeva a nechci tady teď momentálně rozdělávat oheň a voda je docela daleko odsaď, tak si to sehřejeme jenom na vařiči. Tak zatím ahoj! Ahoj! Chutná. Dobře. A máš hlad? Máš hlad? Jo? Jo, tak vydrž, až se to ohřeje, jo? Ještě není vidět. Tak, nový mlýnek v akci. On to evidentně baví. Ale není na čerstvě pomleté kafe po obědě. Že? Papi. Kamarádi, dobrou chuť. Mám dobrou chuť. Ale je to horké. Ale moc. Já ne. Moc horké. Horké. To je dobré.
Na to, že mě když jim. No, nemá to moc v lásce, protože pokaže, co ho natačím, takže vždycky tam dělá nějaké grimasy. Tak zatím ahoj. Tak jo, tak my vyrážíme na cestu zpátky. Jo a ahoj. Máme to ještě přes rybníky, půjdeme jinou trasou teď, podívat se na kačeny, zůstal nám kousek chleba. A tak jim dáme trošku chleba a potom směrem domů. Tak zatím ahoj. Tadík. No a pojď tudma. Jde lesní muž a za ním máš zajíce, za ním jde lesní děvče. Pořád tam přímo za nosem. Thank you.
teď budou dělat celou dobu? Takové oťukávání. Tam je druhý. Už ho žere. No, jeden. Kdo žerou? Kdo žerou, konečně. A tam ještě jeden druhý. Druhý kraj z chleba. Tak ahoj. Už jsme u nás u rybníku. Už to máme kousíček domů. Tak jestli se vám dnešní video líbilo, dejte like. Můžete kliknout na odběr, jestli chcete odebírat můj kanál. Jinak všem vám, co odebíráte a co sledujete má videa, děkuji. No a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Tak se mějte, ahoj. Ahoj! Ahoj.